Naše kapela už se roky zabývá benefičními koncerty. Myslíme si, že hudba může být taky prospěšná, takže děláme tyhle akce pro různé subjekty, třeba pro základní školu, speciální školu a takové. A protože Bany je muzikant, víme, že Jitka a Bany potřebují pomoc, tak jsme se rozhodli, že jim pomůžeme. Děláme benefiční koncert a vybereme peníze, které by mohly pomoct v péči o něj. Bany pro nás znamená kolega, který stejně jak my dneska, tak stával na pódiu úplně stejně jako my. Stala se mu věc, která se může stát komukoliv z nás a jednoduchá věc, chceme mu pomoct. Chceme mu pomoct hudbou, kterou on miloval, prostě pozbírat a nějakým způsobem prostě semknout lidi, aby jsme si pomohli, protože nikdy nevíme, co se nám může stát. My jsme oslovili hromadu hostů, upřímně jsme vůbec nečekali, že to bude mít takový jakoby ohlas a nikdo nám neřekl ne, takže dneska se tady můžete setkat s hromadou různorodých hostů. Katka Kouláková z X Factoru, Tereza Polk, která se tady potácí na uměleckém stage Ostravy už několik let v hromadě kapel, tak stejně kluci z Úspěchu tady hned za rohem. A mnoho dalších umělců, které ani neumím tady říct, které uvidíme v průběhu večera. Všichni neřekli ne, jsou tady, budou hrát a cílem je opravdu podpořit Banyho. Věříme, že ta podpora mu pomůže v léčbě. Děkuji, že jste přišli. Děkuji nejkladu za pozvání. Summer Saturday. Sitting on my balcony, inside you I'm taking a shower. Smoking
smoke's coming, rising out of me. My teeth and granite flower. Cold iron bars in front of me. You make me wait one more hour. You come and take the best of me. And you tell me to turn out the shower. Oh, a lovely Saturday. A snow cloud in the sky. Still there's something in the air today. I'm restless and I don't know why. I'm sitting back, back on my balcony. Time is passing an hour after an hour. And you come out and take the best of me. And you go and take your shower. Sky. So there's something in the air today. I'm restless and I don't know why. Oh, what a lovely summer day. The birds are flying high. I thought we'd be having a good time today. And you came just to say protože to je kamarád, což je nejdůležitější. To, že to je skvělý muzikant a člověk, který měl srdíčko na dlaní a pořád má, tak to je druhá věc, proč jsme tady. A pro mě osobně to taky znamená to, že na jeho příkladě smutném si člověk vlastně uvědomí, že nikdo neví, co se mu může stát. Kdykoliv, v jakoukoliv hodinu, v jakoukoliv vteřinu. A pro mě je tato akce strašně důležitá, protože mám takovou naději, že kdyby, nedej bože, se něco stalo mi, tak že třeba pomůže i někdo mi. Jo. To je pro mě to nejdůležitější na té dnešní akci. A potom střetu jak jsem, jenom jsem prázdné kapří.
Tak kdo dá více k 10 000 korun? Dá někdo víc než 10? 10 500! 10 500! Je to na vás, pánové. 10 000 korun. Není to málo. Byla pouze vyvolávací cena, dostali jsme se na 10 500. Já myslím, že 11 nebo 12 tisíc je takové hezké číslo. 12 je taková krásná. Zase na druhou stranu máme... Chtělo se tady dát 7 tisíc za jednu, jo? Máme tady, máme rok 2013, já myslím, že ta 13 je takové taky jako dominantní v tom. Pánové, 13 tisíc za obě. 13 tisíc korun! Blíží se nám rok 2014, že ano. To je taky moc hezké číslo. Zase 13 nosí smůlu. 13 by mohla přinést smůlu, takže 14 tisíc dá tady někdo. 14 tisíc za nádherný set kytar. Já vám tomu přidám paličku zlomenou. Palička k tomu jako bonus. Podepsáme. A pokud jsou zde přítomné dámy, tak můžeme přidat i tady stridovo tričko. Tady palička a tričko z Trady Morise. Dámy, přece se nenecháte zahambit. Pro pocení, ne, za první set. Trenky nedám. No tak děvčata, neskandujte a přihoďte. Ten je nezletilej, ten nemůže. Ten nemůže. Má naše třeba. 15 000 korun! Tamhle slečna za sloupem. Gratuluju. Slečna za pultem a my máme slečnu za sloupem. Ještě pořád ještě můžeme nezaplatil, zvednout. Jo? Takže přátelé, nádherný set, dvě kytary. Za 30. Dvě kytary. Šperky od Swarovského, ruční výroba s logem Naked Floor. A tričko z Trady Morise a palička za... Kalhoty za 30! Tak teda zase potatí tady. 30 začínáme. 30 tisíc kalhotama. Jinak za 16. Tak moment! Moment? Moment. Aha, tak... Za 16 tisíc přidáme ty šperky. Za 18 tričko z Trady Morise. 16 tisíc, dvě kytary, sada šperků, ruční výroba od Nikol a materiál Swarovský, je tak, jak se nepletu? Ano. Takže přátelé, 16 tisíc poprvé, 16 tisíc podruhé, 16 tisíc, kdyby to bylo 20, tak dej to tričko, možná i to rande by šlo, ne, za 20. 16 tisíc po třetí prodáno, slečna na sloupe! Pojďte za náma! No to mě zajímá, pojďte za náma. Pojďte za náma.
Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Já vám už teda víceméně svěřím. Já bych rád taky potřásobil. Gratuluji vám k zisku dvou úžasných kousků a tady pro dámu. Pan doktor je milovník hudby. A i RFM. Takhle se pozná milovník dobré hudby. Zatleskejme. Velký potlesk! Jak se cítíte jako majitel takovýhle dvou nádherných kytar? Děkuji vám všem, já si myslím, že to je na dobrou věc. Obrovský aplaus! Za Paul. Já jsem tady byla pozvána vlastně klukama z Naked Floor tím, že teda něco takového pořádají. Já jsem bohužel osobně Bunnyho nikdy nepoznala, ale kluci mi říkali teda, že to byl opravdu významný špičkový ostravský muzikant a že teda něco takového dělají. Já samozřejmě jsem byla ráda, že si mě přizvali a proto jsem tady a ráda pomůžu. Yeah.
se.